Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, posaďte se. Já bych vám rovnou položil otázku. Když přijedete autem domů, nechal byste ho s klíčkama v zapalování? S klíčkama v zapalování? No to si snad děláte srandu, člověče. Ještě by mě s tím autem někdo odjel. Myslíte? 100%. Někdo kvůli práci nespí. Jak jste na tom vy? Já spím v pohodě. Svou práci zvládám a svý zaměstnance mám pod kontrolou. Věřila byste někomu vnoučata? No, tak manželovi, synovi a snaše, a to asi tak všechno. No hele, myslíš, že to bude pochopitelný z toho? No ne, tak sdělení má být takový, že si mají lidi dávat stejný pozor na internetu jako v životě, ne? Což si oni všichni dávají v životě. Ale na tom internetu? To asi jaký nedávám pozor? Stejně jako oni.